Já si myslím, že náš útok dlouhodobě jako předváděl kvalitní výkony, akorát nám to tam nepadalo. Věděli jsme, že to přijde, přišlo to dneska. Minulý zápas rozhodla jiná lajna, dneska my, takže máme sílu v tom celém týmu. Pamatuješ si, kdy jsi dával na poslední dva goly, kdy to bylo? Já vůbec, já to mám propletený jako zraněním a já jsem rád, že hraju, takže se na tohle si fakt nespomínám. Tam na konci měl velkou šanci dát hattrick, když jste tam vlastně ujeli do přečíslení 2-1. Věřil jsi opravdu, že ti to Formič nahraje, nebo jsi říkal, že si to nechá, zkusí to? No, když jsi se zbláznil, to je drahý, ne? Na druhou stranu i dneska pro vás byl hodně důležitý Lukáš Pek, který odvede opravdu spoustu černý práce, cirkáš na jeho výkon, nebo jak je pro tu vaši lineu důležitý? Tak je výborný, my jsme mu říkali, že musí hlavně bránit, že v útoku se o to postaráme. Trošku byl naštvaný, ale vzal to a vzadu jsme hráli dobře, vepředu taky, takže asi to takhle necháme už. Teď jsme odehráli dva výborní zápasy, takže ještě pár dní dozadu bych řekl, že ať už je konečně ta pauza, teďka naopak bych nejradši hrál další zápasy, ale přijde to, kvalitně potrénujeme a těším se, že získáme co nejlepší umístění do playoff. Tak já si myslím, že celkově ten obraz hry se úplně změnil, to asi vidějí všichni na tribunách, jakože hrajeme úplně jiný hokej, takže jestli přijede nějaký back nám pomoct od někač, tak je to úplně jedno, prostě bude plně tady ten systém, který jsme tady nastavili a je vidět, že to prostě funguje a tu pauzu teďka můžeme využít k tomu, aby jsme zlepšili přesilovky a další herní situace.